Podívejme se na kontingenční graf. Někdy se vám může stát, že tabulka, myslím tím kontingenční tabulka, že pro vás není dostatečně vypovídající a vy byste rádi ty výsledky měli v grafu. A jakým způsobem se toho dá dosáhnout? Dá se toho dosáhnout tak, že nemusíte řešit kontingenční tabulku, ale můžete řešit tzv. Kontingenční graf. Jinak řečeno, z této tabulky se vlastně vytvoří kontingenční graf. Pojďme na to. Jakým způsobem se to dělá? Zase v podstatě stejně jako kontingenční tabulka. Přijete si, že když vytvoříte kontingenční tabulku nebo kontingenční graf, tak když máte kliknuto uvnitř té tabulky a my tady dáme karta vložení a tady dáme možnost kontingenční graf, ano, tady kontingenční graf, tak si všimnete, že ono už to automaticky se snaží odhadnout, jaké ty hodnoty chcete vybrat a vybere to zpravidla ty správné. Pochopitelně kdykoliv můžete kliknout a vybrat ty hodnoty sami, ale když máte kliknuto uvnitř té tabulky a pak teprve dáte vytvořit kontingenční tabulku nebo kontingenční graf, tak ono to ty hodnoty samo označuje. Vy jenom zkontrolujete, že to označilo správně. Tak, potom tady dál máme možnost zase opět na nový list, jestli chceme ten kontingenční graf vložit, anebo na existující list. My si to dáme na existující list, to znamená tady na ten, aby jsme to zase viděli pěkně vedle sebe. A dáme OK. Cílový odkaz není platný, je to z toho důvodu, že tady ještě musíme vybrat, kde ten graf má začínat. Takže označíte v podstatě jakoukoliv buňku, dáte OK. A zase, tady se nám začíná vytvářet nějaký graf, ale toho si teď nevšímejte. Všímejte si opět zase pravého sloupce. Je to úplně to samé, jenom si všimněte, že zde máme nějakou osu kategorie, to je ta osa X na grafu. A potom máme legendu. To je taková ta, jestli už jste viděli předcházející videa třeba o grafech, tak tam jsme vždycky měli legendu, která vysvětlovala, co to v tom grafu vlastně je za hodnoty. Tak, jakým způsobem můžeme postupovat? Já bych třeba na ose chtěl mít právě ty politické strany. Tady takhle bych chtěl mít jednotlivé politické strany. Jako legendu bych chtěl mít teda pohlaví, bude se jedná o muže a ženy. A jako hodnoty zase budou hlasy. Klikneme a vidíme, kontingenční graf se nám vytvořil, vytvořila se nám dokonce i kontingenční tabulka. Takže vidíme, že ta kontingenční tabulka je úplně to samé jako kontingenční graf, jenom ten graf je více vizuální. Je to prostě graf místo tabulky. Tady se můžeme všimnout, že tedy osa kategorie, ty politické strany, to je tato osa, CSSP, DVZ, ODZZZ, pohlaví, to je tato legenda, to znamená, co v tom grafu vlastně máme, a potom je součet hlasů, to znamená, tady máme ty jednotlivé sloupečky a podle té legendy je máme rozdělené na muže a ženy. K tomu právě slouží ta legenda, co v tom grafu vidíme. Modří jsou muži a ženy jsou červené. Takže opět vidíme stejné závěry jako tady z té kontingenční tabulky. Vidíme, že CSP nevolili žádní muži, vidíme, že ZZZ oslovilo jak muže, tak i ženy a tak dále. Tady, tenhle ten graf vám možná přijde úplně stejný jako sloupcový graf. Ono je to vlastně pravda, je to sloupcový graf, ale s jedním výrazným rozdílem a to je to, že tady opět můžete filtrovat stejně jako my jsme filtrovali v kontingenční tabulce pomocí popisku sloupců a popisku řádku. Jinak řečeno, já si teď třeba pohlaví budu chtít jenom ženy. Dám OK a vidíte, mám zde jenom ženy. Můžu si politické strany vyfiltrovat, třeba budu chtít všechny politické strany, ale nechci CSSP, tak to odkliknu, dám OK a vidíte, že by teď zůstaly pouze ty tři politické strany. Opět tady můžeme kliknout, zaklikneme zase všechno a tímto vrátíme do původního stavu. To znamená, dáte vybrat vše. OK, a vidíte, že graf máme zase zpátky. To znamená, takhle velice jednoduše v grafu můžete filtrovat. Když máte na graf kliknuto, tak opět zde máme možnost například návrh. To je vlastně zase to samé, co jsme si vysvětlovali u klasických grafů. Jednak tady si můžete vybrat typ toho grafu, já si třeba zvolím tenhle. Vidíte, že tady už se nám automaticky přidaly nějaké hodnoty. Tady je přidat prvek grafu. To asi pro vás bude to nejdůležitější. Přidat prvek grafu, to znamená ty osy, hlavní osa, svislá. Já bych tam tu svislou asi chtěl, abych viděl tu číselnou osu, takže jsem na ní kliknul. Ano, pouze jsem na ní kliknul. Názvy os, hlavní vodorovná, víte, jak tam přibyl ten název osy a svislá, jestli taky budeme chtít název, takže byste do toho názvu jenom klikli v tom grafu a něco napsali. Já to tam chtít nebudu. Název grafu, zatím žádný, jestli chceme nad grafem a tak dále. Já si tam zatím nechám žádný. Popisky máme tímhle způsobem před zakončením u základny zma dole nebo nahoře. Tady víte, nahoře to není úplně dobrý nápad, protože bílá je na šedé, takže to není dobře čitelné. Necháme si to tímhle způsobem před zakončením, to znamená nahoře u těch sloupců, před zakončením těch sloupců. No a takhle si můžete hrát třeba i s tou legendou, to znamená, jestli třeba žádná, víte, že muži a ženy nám zmizely. Vpravo
nahoře, vlevo nebo dole. Já si to nechám vpravo, tam se mi to docela líbí. Takže zase si můžete s tím grafem vyhrát, můžete s ním filtrovat a je to opravdu velice užitečný nástroj. Takže už jsme se seznámili, co to je kontingenční tabulka a viděli jsme, jak z kontingenční tabulky můžeme vytvořit, nebo respektive z klasické tabulky, jak můžeme vytvořit, má z téhleté tabulky, jak můžeme vytvořit kontingenční graf.